Velkoměsta začíná. Děláte to také tak? A nebo snad takhle? Kdo z vás si uvědomuje v každodenním spěchu, že jednou i vaše srdce může vypovědět službu? A co pak? Ano, na srdce jsou poděbrady. Lázně klidu a ticha, ležící ve zlatém pruhu země české, uprostřed luk široké polabské roviny. Klidná příroda spolu s lázeňskou péčí a účinkem minerálních vod vrací ztracené zdraví tisícům pacientů, kteří sem po celý rok přijíždějí ze všech končin republiky i ze zahraničí. A nemusíte čekat, až vás sem lékaři pošlou po vážné chorobě. Lépe je nemocem předcházet. Zajistěte si proto pobyt v Poděbradech prostřednictvím kanceláře Turista. Návrh s určením diagnozy vám doporučí váš ošetřující lékař. 18 minerálních pramenů svým složením a účinkem pomáhá lázeňským lékařům při léčení chorob ústrojí oběhového, srdce a cév. Duševní pohoda a příjemné prostředí, parky, kolonáda i celá řada dalších typicky poděbradských zajímavostí vhodně doplňují léčbu. Po mnohaletých úspěších provádí se léčba v Poděbradech komplexní metodou. Využívá se všech prostředků a způsobů k potlačení a vyléčení tak záludných chorob, jako jsou chlopňové vady srdce, následky prodělaného infarktu nebo angíny pectoris, krevního přetlaku, Birgerovi a Reynoldovi nemoci, zužování a ucpávání cév i doléčování po operacích srdce. Ovšem, Poděbrady jsou sice na srdce, ale nesmí se to přehánět. I květinové hodiny, které se těší velké popularitě, neúprosně odměřují čas. Procházka, i kdyby byla sebepříjemnější, musí skončit. A je třeba pokračovat v léčebných procedurách, které jsou přesně načasovány. Ve chvílích klidu můžeme si prohlédnout lázeňská alba, dokládající jednotlivé léčebné postupy. Podle lékařských doporučení prodělávají pacienti různé kůry. Koupele minerální, uhličité, radonové, jehličnaté. Rovněž elektroléčba je ve všech léčebných ústavech. Přistupují k tomu i nejrůznější způsoby vodoléčby a masáží. A k léčení patří také speciální rehabilitační cvičení. Uprostřed zahrad cvičí za odborného vedení starší pacienti.
mladší zase provádějí ve svých zotavovnách rozcvičky obohacené prvky dětských her. Nezapomínejme, že důležitým léčebným prvkem je také klid a odpočinek. Po tiché siestě, které se podřizuje téměř celé město, oživne park koncertem lázeňského orchestru. Jak příjemně se to poslouchá ve stínu stromů, ať již přímo u hudebního pavilonu, na lavičkách rozlehlých sadů, nebo u pomníku Bedřicha Smetany. Dalo by se říci, že v Poděbradech se můžete léčit i v restauraci. Všude vám totiž poslouží osvědčenou Poděbradkou. Samozřejmě lázeňským koncertem nekončí ještě zábava a potřebné rozptýlení. O bohatém kulturním životě vydávají svědectví pohostinská vystoupení předních umělců, koncerty a estrády. Na zámeckém nádvoří právě probíhá zkouška na Smetanovu operu Hubička. A tímto vchodem k rodné síni Jiříka z Poděbrad můžeme třeba začít prohlídku historických památek města. Zde pod dubem stojí dnes kaplička na památku nevinně popravených kutnohorských havířů. S dojetím sledujeme na starých obrazech krvavé bezpráví, zapsané temnými barvami do světlé historie města. Od jezdecké sochy Jiřího z Poděbrad vrátíme se do zámku. Jeho prostory hovoří nejen o zašlých dobách, ale připomínají i nedávnou historii novodobého temna. Pomník obětem fašismu. Malá deska nám připomíná historii lázní. Zde totiž vytryskl až do výše hradní věže první minerální pramen. Lázeňští hosté mohou volit podle své záliby a zdravotních dispozic také nejrůznější druhy sportu a zábav. Poděbrady mají již své jméno ve střelbě na asfaltové holuby. Stejně tak známé jsou i poděbradské jezdecké závody. Je osvěžením pro velké i malé koupaliště na Labi a přilehlých rybníčcích. Kdo však chce v klidu užít řeky a zvláštního kouzla polabské krajiny, zvolí raději výlet parníkem.
rozhřátém podvečerním vzduchu je zvláště příjemný návrat s kinými, upravenými cestičkami po břehu Labe. I když se uzdraveni a spokojeni s tímto milým a pohostinným lázeňským městem loučíme, přece říkáme v duchu naschledanou.